Tak tady má pokračování ještě to naše zahrádka. Tady je takový altáneček, tady je fík, květináči. A tady máme takový altánek. Jo. To můj muž to udělal takový provizorný. Ale tady je u tohohle je tak kytička. Tady. A tady máme křeslo, tam můj muž má pytlíky pro pejsky. A tady takhle vypadá vevnitř, tady je sedátko. Tady se sedí. No. Takhle je to krásně kolem, dokola je zelený u altánek. Kolem dokola, zelený. Je to krásně tady sedět. Je to pravda. A tady máme ještě stromek jehličí. Krásný, není tak vysoký, protože se srovnáváme. Takovýhle šišky jsou na tom. Je to zkrátka, je to hezký, no. Je to moc hezký. Markita, na dnešek už mi to stačí, mám toho plný zuby. Naschledanou.